Stress management je pro spoustu lidí velmi náročná věc. Stres zná každý určitě z nás a měli bychom si na ně dávat velký pozor, protože může bránit kvalitě našeho života. A o tom bude dnešní video. Chceme žít co nejlíp, cítit se co nejlíp, být nejzdravější a mít co největší bicáky. Stres teda opravdu ovlivňuje úroveň energie na náš celý den, chuť do života, radost, motivaci, celkový zápal. Ovlivňuje to, jak se cítíme v našem těle. Může ovlivnit trávení, může ovlivnit paměť, může ovlivnit soustředění a například i sex drive, což spousta lidí určitě taky ocení. Může zhoršovat bolavý klouby, může zhoršovat bolavý šlachy, úpony. Může nás často zbytečně třeba i bolet hlava, což je taky nepříjemný, otravný. Ovlivňuje naše zdraví, naše hormony, sebekontrolu i vůli. Často od klientů slyším, že prostě se cítí špatně kvůli práci, penězům, tomuhle, tomu, tamhle, tomu a prostě se na to vyprdnou, nezvládnou to, nedokážou se ukočírovat a skočí do mekáče, sežerou 15 hamburgerů a potom u kontroly mi napíšou, jak 3 kila přibrali, když se zrovna tenhle ten týden do toho chtěli opřít a stáhnout kilo směrem dolů. Potom jsou na sebe nasraný a prohlubuje se celý tohle kolečko. Tohle je něco, čemu bychom se určitě třeba taky chtěli vyhnout. Uprostřed noci nechceme vstávat, nechceme si připravovat jídlo a žrát, já nevím co, ze sklenice nějakou tatarku, abych prostě se dostal do pohody. Stress eating. Obecně všechno s námi jde prostě z kopce, když je zbytečně dlouho kriticky zvýšený množství stresu v našem těle. Uděláme proto maximum, abychom to zlepšili. Co teda dělat? A začneme tím nejdůležitějším bodem číslo 1, což je spánek. Co riskujeme, když vlastně opravdu budeme mít dlouhodobě zvýšený stresový hormony? Za prvý, budeme spát velmi nekvalitně, což prostě je opravdu fakt špatný a bude to jenom prohlubovat celý problém. Budeme mít problém usínat, budeme mít problém tvrdě a kvalitně spát v noci v průběhu celého dne, celé noci. Pardon, už jste určitě několikrát zažili, že jste unavený, jdete si lehnout, vaše srdce vám ale přitom hnedka, jak si začnete lehat, tak vám začne bušit, vaše hlava začne pracovat a vy se převalujete, přemýšlíte, tohle co jsem udělal, tohle co jsem neudělal, tohle mě zítra čeká, tohle bych měl vymyslet, tohle bych měl dořešit. A čím víc se vlastně zastavíte nad tím, že vlastně víc a víc chcete spát, ale víc a víc přemýšlíte, tím víc vás to sere a vy nakonec prostě nemůžete vůbec zabrat. Zároveň, když už se vám to povede, tak se pro jistotu 3x, 4x za noc probudíte na čůrandu a nemůžete zároveň usnout a zase si dáte kolečko přemýšlení. Nakonec se ráno vzbudíte bez energie, polomrtvý, unavený, hladový a hned si řeknete, že už se těšíte na další podobnou noc, která bude výborná a celou dobu, celý den se tahle nálada s vám potáhne a celý den bude strát, nesrát, ale celý den bude opravdu stát za to. Nekvalitní spánek ovlivňuje naši hormonální rovnováhu, ovlivňuje množství energie i zdravotní stav. Nejenže můžeme opravdu zhoršovat úplně všechny zdravotní ukazatele přes problémy s cukrem, cholesterol, klidně i tep, tlak, tak je opravdu dokázáno, že muži můžou mít například i snížený testosteron, ženy rozhozené hormony, které nám potom budou bránit v budování svalové hmoty a hubnutí správné regeneraci a to nesmíme jako pořádný fitnessáci dopustit. To znamená, dbejte na to, abyste měli tichý, chladný, tmavý a klidný pokoj bez televize, světel, psů a dětí. Vstávejte a choďte spát ve stejný čas. Tělo si potřebuje zvyknout a optimalizovat hormony, aby vědělo, kdy má vstávat a vystřelit kortizol, kdy má spát a snížit kortizol, adrenalin, vystřelit pořádně testosteron a růstový hormon. Tohle je taková základní věc, kterou vždycky se snažím klientům dobře nastavit a vždycky bojujeme, protože každý je zvyklý ve 4 vstát do práce a o víkendu vstávat v 11, že jo, po kalbě nejlíp. No, večer před spaním můžete jíst klidně hodinku, 2, to je jedno, ale radši třeba 2, opravdu jo. Může to pomoci usnutí, když máte prázdnější pupek. Pozor na rychlý cukry, velké množství soli, případných pálivých omáček, sladí. Mějte jednoduchý a kvalitní jídlo, protože opravdu bez toho pocitu plného břicha a napumpovaným srdcem od velké dávky soli se mnohem líp může usínat. A to je dobrý. V rámci suplementace hořčík, bisglycinát tělo uklidní, vypne, může pomoci rychleji usnout a opravdu to třeba doporučuji, sám to používám. Používám náš od Titanusu, používám 300 mg před spaním společně s menší dávkou melatoninu, klidně 1 až 2 gramy a můžete si pomoci třeba i nějakýma bylinkama, který pomůžou opět uklidnit, relaxovat svalovou hmotu. Může to být třeba například heřmánek, kozlík, meduňka a tak dál. Klidně si něco vygooglete na internetu. Zároveň nepřehánějte to s pitným režimem 2 až 3 hodinky před spaním. Jo, nemusíte úplně nepít, ale žádný litry vody, ať potom opravdu nemusíte třeba v noci ten litr 2 za sebe vyčůrat tím
tímto stylem. Dbejte na to, abyste nebyli přetrénovaní. Vinen. Nebýt přetrénovaný je velmi důležitý pro kvalitní spánek, kontrolu chutí, hladu. Prospívá to dobrému vyloučení kortizolu, adrenalinu, testosteronu i estrogenu. Protože když to tak nebude, tak většinou všechny tyhle hormony jsou úplně přesně obráceně. Máte furt zvýšený kortizol, furt zvýšený adrenalin, tím pádem potlačený testosteron a všechny jakoby takový ty klidný hormony, který máte být v pohodě. Takže vy neodpočíváte nikdy, ani v noci, ani přes den, ale jste vlastně nabuzený, rozjetý, sestřelený non-stop. A to prostě dlouhodobě není dobrý a zvyšuje to úroveň stresu. Zažívám to pravidelně u sebe, u svých klientů. Když se prostě trénink fláká, improvizuje se, nepřemýšlí se, nic není jakoby pevně daný, není to pod kontrolou, nejsou tam deloady a podobné věci, tak je to běžný. Prostě to občas přepískneš. Děláš toho víc, než musíš, protože jsi přemotivovaný. No? A když se to přepískne, tak se cítíme unavený, slabý, nic se nám nechce dělat. Spánek a usínání katastrofa, jak jsem říkal, všechno tady ve vás prostě se to s váma sype. Chodíte čůrat ty vogobře stres a ten kortizol vás budí přes noc. Můžete mít třeba opravdu i zimnice, když se to přetáhne. Já jsem třeba jednu dobu měl teklo normálně z nosu, ty vogo krev občas, když jsem fakt byl jakoby bez toho hořčíku a přetrénování úplně sestřelený v rámci diety. No a prostě stres roste, hormony se zhoršují, my padáme hlouběji a hlouběji do naší jámy. Přestaňte si ji kopat, cvičte dle plánu. Like a superhuman. Je to jedno jak. Každopádně pravidelně, rozumně, v rámci objemu a práce, intenzity, zároveň se správnou technikou. Plánujte si tréninkový bloky, mějte dobrý split, mějte rostoucí výkony a nezapomínejte lidi na deload vzhledem k dietě nebo nabírací fázi a rozumně zároveň s kardiem. Dejte pozor na kalorický příjem a výdej. A velmi důležité je to pro kvalitní spánek, energii do života, výkony, změny návod, kontrolu chuti a hladu. V dietě musíme být samozřejmě v mírném deficitu, jo, v mírném nedostatku a v nabírací fázi musíme být v mírném kalorickém nadbytku. Jasně, jinak se nebudeme posunovat jedním či druhým směrem. Každopádně, vždycky je potřeba dostat do sebe to, co je potřeba, bez žádných velkých šílených rozdílů od reálného potřebného příjmu. Začneme bojovat vlastně proti sobě. Začneme být ve stresu. Tělo začne nechtít být v tak velkém deficitu nebo v tak velkém surplusu. Protože když to bude všechno rozdílný, my se budeme cítit blbě, bude se zvyšovat zase kortizol a my prostě budeme mít zvýšený stres. To znamená, není to dlouhodobě dobrý. Nebude energie vůbec na nic, všechno půjde špatným směrem, můžeme se budit hlady, můžeme podvádět v dietě, když bude moc velký deficit. Můžeme prostě selhat i například v nabírací fázi, protože prostě už to nezvládneme všechno dobře trávit. Nezvládneme to sníst. Přijdou různý třeba intolerance, začneme mít zažívací problémy, začneme mít akné, začneme mít problémy s kůží. Všechno se může prostě sesypávat, když jsme v moc velkém deficitu anebo v moc velkém kalorickém nadbytku. Naše zdraví, naše tělo, naše hlava, náš trávicí systém bude trpět, nebude ve své kůži a nebude to pracovat správně, což samozřejmě zvýší stres. To znamená, buďte ideálně 300 až 700 kalorií v surplusu nebo v deficitu. Pokud budete nad, riskujete, že to půjde špatným směrem. Nebojte se občas zařadit klidně i opačnou fázi, to znamená takový restart, refeed. To znamená, když jste dlouho v dietě, přepískli jste to a už se necítíte, že to s váma jde jakoby dobře, tak chvilku dejte 2-3 týdny nabírací fázi a obráceně, když už jste 3-4 měsíce přežraný jak prasata v nabírací fázi a přepískli jste to, tak na chviličku mini dietku, ono se to všechno srovná a můžete se dostat do pohody. Nabírejte pomalu, hubněte pomalu, nespěchejte. Vím, že je to těžký, každý ty bicáky a formu chce hned, ale opravdu je to velmi důležitý. Nikam nespěchat a dát si na čas. 4. Ráno dostaňte do očí velkou dávku světla. Buďte přes den venku, na sluníčku a večer naopak světla vypínejte a pomalu přecházejte na, řekněme, oranžovou a tmavší, ne-li vypnutou světelnou dávku do našich očí. Je to velmi důležitý pro kvalitní spánek, hormonální rovnováhu v rámci kortizolu, testosteronu a drasticky to opravdu ovlivní klid a takovou symbiózu rovnováhu v našem těle. Poznávám to sám, prostě když je venku hnusně, prší, jsem celý den u počítače nebo na mobilu, tak prostě se cítím blbě, cítím se unavený a večer mám problém spát a blbě se mě spí. Když je hezky, vystřelím ráno ven, prostě cítím se krásně, jdu na procházku, jdu se projet na kole, ve fitku prostě čumím z okna, když tam lítají ptáci, opět jak debil, chápu, ale prostě to také. Když si dám kafíčko venku a prostě čtvrt dne jsem se koukal jakoby venku na pěkný počasí a neseděl jsem furt u počítače, dobře doma zavřený, protože chcelo, tak najednou se cítíte dobře, cítíte se uvolněně, vaše nálada je dobrá, padnete večer do postele a spíte.
A všechno je krásný a všechno je v pohodě. A ne, že jste vystresovaný jako prasata, nervózní a nasraný. Je to fakt důležitý tenhle ten light management, opravdu ráno dostat bombu do očí, ideálně přes den taky a večer to pěkně jakoby stmavovat. Pomůže to všemu hormonálnímu rozložení a stres managementu v našem těle. Pětka, pozor na stimulanty, kafe, alkohol, drogy. Velmi důležité pro kvalitní spánek, hormony zdraví, energii do života, výkony, změny nálad, kontrolu chutí a třeba taky například hladu. Všeho s mírou, samozřejmě, že jo. Pozor na energy drinky, pre-workouty, kafe, zelený čaj či černý čaj a další bylinky. Lidi to mají rádi, všechny tyhle věci, je to dobrůtka, je to změna, není to holá voda, prostě můžete to mít s přítelkyní, s přítelem, můžete to mít s rodinou, prostě kafíčko a pohodička tyhle věci, nebo například i v hospodě, jsou fajn. Každopádně, pokud to přepísknete například a někdo je na to třeba trochu citlivý, tak vlastně dá se říct, že kofein má half-life, čili poločas rozpadu 6 až 8 hodin. To znamená, když to přepískneš například v 8 a dáš si 500 mg kofeinu, v 16.00 ho budeš mít v těle 250 a ve 24.00, když už máš chrnět a být prostě úplně vyčištěný, uklidněný, tak budeš mít 250 dělno 2, 125 mg, jo, po celém dní, protože half-life neznamená, že za 8 hodin je pryč, ale pouze se dávky spolovičňují. To znamená, že i když ráno to přepískneš, tak večer ve 12 stále budeš mít 125 mg kofeinu a někomu to může vadit, někomu ne, někdo to prostě třeba vůbec nevšimne, jasně. Ale někdo prostě bude moc mít zase problém usnout a vlastně celý den je vyhypovaný kvůli tomu, že má zvýšený kofein a je vlastně nabuzený, což je pointa kofeinu. A k tomu prostě já nevím co, že jo, jste si nějaký ten panáček, ty vogo, já nevím co. Jo, opětka tady lítáte, ty vole, je to fakt asi dobrý, že jste nabuzený přes celý den, jenže pak přijde noc a vy jste furt nabuzený, ty vogo, a stres, kortizol, adrenalin celý den nahoře a kdy sakra bude zase snížený. Kdy je nějaká ta klidná fáze. Není dobrý všechny tyhle ty věci přehánět, takže ideálně bez stimulantů, kafe, alkoholu a drog a aspoň pokud možno v co nejomezenější míře, případně v co nejvíc první a v dřívější části dne. Dejte na to bacha, hodně důležitý, aniž by to člověk si třeba chtěl připustit a aniž by to třeba občas tak nějak vnímal. Může to být takováhle blbost. Česka. Pokuste se eliminovat stresové situace. A to se lehce řekne, chápu. Rodina, děti, peníze, práce, nepříjemné situace, světové problémy, politika a tak dále, tak dále. Spousta věcí určitě v našich životech není tak, jak bychom chtěli, jak bychom si představovali. Spoustu věcí prostě nedokážem ovlivnit sám v tom občas plavu, velmi často, protože toho často prostě je na mě moc a já neumím v svý hlavě říct, hele, ser na to, pohodička, vypni se, neřeš to, běž v klidu dál. Prostě to neumím a pak jsem vystresovaný, protivnej, nepříjemný. Celá ta špatná nálada, stres se mnou táhnou den co den, už spím, přemýšlím nad kravinama a prostě to je na prd. Většinou je nejjednodušší odstranit danou příčinu, daný problém. Ale zde je to bohužel i víceméně často nereálný, jak jsem říkal. No, rodina, peníze, děti, práce, světový problém, asi neřekneš, běž do hajzlu těm věcem. Jo, každopádně občas bych doporučil, pokud můžete, a je to ve vašich možnostech, a i když je to nepříjemný a bude to třeba mít nějaký následky, třeba krátkodobý, je lepší udělat nějaký větší změny ve vašem životě, mluvím třeba například o práci, která vás sere, jo, příklad, tak opravdu myslím si, že může to být nepříjemný krátkodobě, nějak si teďka poradit, ale zase stojí občas udělat nějakou drastičtější, větší změnu, abyste se potom po zbytek života mohli cítit lépe a byli zdravější, než být celý život nasraný a ve stresu. Jo, a k tomu sedmička, dělejte, co vás baví a co vás uklidní. Já například opravdu, jak už jste asi mohli poznat dneska, miluju slunce, miluju procházky, projížďku na kole, klid, pohodu, ticho, pěkný počasí, pěkný prostředí. Něco jiného, než co dělám furt, to znamená práce na počítači, zavřený ve svém pokojíčku anebo ve fitku, když prší. A lidi mě píšou a lidi se mě ptají a všechno mě sere a nic mě nejde a buší mě z toho hlava. Takže já mám naopak prostě klid, bejt sám, ticho, slunce, pohoda, easy peasy cheesy. Takže tohle je například něco, co baví mě. Kéž bych to mohl dělat furt, ale nemůžu, že jo, protože prostě reálný život, ale snažím se dělat pro to maximum. Máš rád například dovolenou, sporty, masáže, meditace, projížďky na motorce, autem, adrenalinový zážitky, výlety, cokoliv, kdy posledně si něco podobného takového udělal. Přiznej se, zamysli se, kdy posledně si něco udělal takového jiného, co není prostě v tvým nudným koloběhu života, ale je to něco, co ti udělá obrovskou radost, co tě opravdu uklidní nebo nakopne, ale prostě změní ti to celý tvůj den. Jak už je to dlouho? No, napiš mě to dolů do komentářů, kdy je něco podobného, kdy jsi naposled udělal něco takhle šíleného a podobného, co je přesně takový nějaký tvůj cíl a není to nic šíleného. A víš ty co? Vstávej! Jdi něco vymyslet,
okamžitě to udělej. Úkol pro všechny lidi, kteří dneska koukají na tohle video. Okamžitě jdi a zažij něco, co tě sakra baví, co tě uklidní. Hodí tě to do pohody, tvoje tělo i hlava to oceněj a budeš určitě na sebe hrdej, budeš se cítit dobře a stres může jít na chvilku do háje. Nebudem to zakončovat sprostě to dnešní video. Stres bojuje lidi opravdu proti nám, hlavně v tom, že ovlivňuje naši vůli a energii dodržovat celý den, celý režim. Makat na 100%, jak bychom chtěli pro optimální výsledky, když se bavíme například o fitness, nejen o tom, že žijeme kvalitně a zdravě a pohodička. Když začneme podvádět v jídle, v tréninku, nebudeme tak přísný, naše výsledky nebudou prostě tak dobrý, jak bychom měli. Dieta a trénink už samo o sobě jako většinou bývá těžký, tak proč si to ještě nějakým stresem zhoršovat? Existují tady samozřejmě i ty zdravotní a hormonální problémy zvýšeného stresu, který určitě nesmíme podceňovat, ale prostě měli bychom se vyhnout všem těm nepříjemným situacím, měli bychom dělat věci co nejlépe a skončit tak, že vlastně půjdeme dopředu a budeme opravdu dělat, co nás baví. Věřím, že druhý den, když prostě se nám to povede, budeme mít otočený tenhle ten režim směrem dopředu, kladně, pozitivně, tak budeme na sebe spokojení, budeme se cítit mnohem lépe. Chyba je opravdu často v tom, že prostě ani nechcem to zkusit, nechcem to změnit a prostě přijali jsme to, co je. Uděláme opak. Pojďte dělat, co nás baví a budeme dělat věci správně, ať se cítíme dobře. No a ať ty bicepsy sakra pořádně rostou. To by bylo všechno lidi, bojujte proti stresu a mějte výborný výsledky, buďte zdraví a cítíte se dobře. Pokud byste chtěli, aleslamka.cz/online-trenér, jsem tady pro vás jako online coach, spolupracuju s klukama, s holkama, s mladšíma, staršíma, je to úplně jedno, každému nastavíme režim a půjdeme si dopředu pro pořádný výsledky. Budu se těšit, mějte se parádně a ať se daří.